Takže bychom se teda podívali, co to je vlastně ten ekonomický region. K tomu, aby jsme si vlastně vysvětlili ekonomický region, tak potřebujeme znát, co to vlastně je jakoby ta izokvanta, která se vyskytuje v té produkční analýze. Takže my si to vlastně na ní jakoby rovnou ukážeme. Takže jde v podstatě o to, že tady máme graf, tady na těch osách vlastně máme jakoby dva ty výrobní faktory, práci L, to má pracovníky, a K, to je kapitál, to má třeba stroje. Jo? A teď se v podstatě tady kreslí tady taková izokvanta, nebo já ji nakreslím víc takhle. Jo, a ta izokvanta v podstatě jakoby znamená, že vždycky přináší stejné množství nějaké vyrobené produkce. Jo? To znamená, dejme tomu, že tato izokvanta znamená Q1 10 kusů. To znamená, že v podstatě, když jsem třeba v tomto bodě, tak v podstatě mám takovouhle kombinaci pracovníků, to znamená, řekněme třeba jeden pracovník, jo, a řeknu 3 stroje. Jo? Takže ten jeden pracovník a ty 3 stroje mi přinesou 10 kusů. Jo? Protože jsem vlastně v tomhle bodě A, to znamená na té izokvantě, takže vlastně ta kombinace jeden pracovník, 3 stroje mi vyrobí, no, přinesou 10 kusů. Jo? Vyrobí mi 10 kusů. Pak taky můžu mít jiný bod, třeba tenhle ten, to znamená nějaký bod B, no a ten vlastně bude znamenat jakoby jinou kombinaci, jo? To znamená, řekněme, 4 pracovníci a tadyhle třeba jeden stroj. Jo, a tahle kombinace B, zase 4 pracovníci, jeden stroj, mi zase přinese 10 kusů, protože vlastně to leží na jedné izokvantě. Jo, takže bod A i B leží v podstatě na jedné izokvantě, to znamená bod A i B mi přinesou vlastně 10 kusů. Jo? A teď je vlastně o to, že abychom si určili ten ekonomický region, tak vlastně my musíme najít takové body, jakoby kde vlastně je mezní produkt kapitálu roven nule a potom ještě, jo, to musíme za prvý určit, a za druhý, kde je mezní produkt práce roven nule. Jo? A ono v podstatě je to tady od toho bodu dál, jo, je mezní produkt kapitálu roven nule. Jo? To je tady od toho bodu dál, protože tady vlastně odsáď je tam izokvanta už takhle rovná. A to vlastně jakoby znamená, že když mám jednoho pracovníka a 3 stroje, tak vyrobím 10 kusů. A když mám jednoho pracovníka a budu tadyhle v bodě, řeknu C, tady, to znamená, že mám jednoho pracovníka a řeknu 4 stroje, tak ten objem, jo, těch kusů je pořád 10. Pořád se jich vyrobí 10. Jo? A když půjdu ještě dál, tak když mám jednoho pracovníka a tadyhle, jo, řeknu 5 strojů, jo, a tadyhle mám 5 strojů, tak to vlastně znamená, že zase jsem tadyhle v bodě D třeba, a to znamená, že jsem pořád na jiné izokvantě, to znamená i ten, jak bod C, tak bod D mi pořád vyrobí 10 kusů. Jo? To znamená, že jakoby jde o to, že když mám vlastně jednoho pracovníka a 3 stroje, tak vlastně se vyrobí 10 kusů, a když mám jednoho pracovníka a 4 stroje, tak taky 10 kusů, když jednoho pracovníka a 5 strojů, tak pořád se vyrobí 10 kusů. To znamená, jak tady přidávám ten kapitál, ty stroje, tak pořád vyrábím 10 kusů, to znamená, že vždycky přidám ten kapitál, tak ty stroje jsou tam vlastně úplně na nic. Jo? Což je jakoby jednoduchý zdůvodnit, protože když mám jednoho pracovníka a ten ovládá 3 stroje, tak na těch 3 strojích mi dokáže nějakým způsobem vyrobit 10 kusů. Ale jakmile mu dám další stroj, tak ten už nedokáže stihnout ovládat, jo? Protože on stačí prostě stěží ovládat nějaký 3, že jo? Jo? A když mu vlastně přidám další stroj, tak ten další stroj už tam je prostě v té výrobě jenom stojí a je tam úplně k ničemu. Jo? Protože na něm nikdo nevyrábí, protože mám jenom jednoho pracovníka a ten stěží zvládá ty 3, že jo? Jo? Takže když mu dám 4. stroj, tak ten už nestíhá, jo? Takže ten 4. stroj tam jenom stojí a žádný zvýšení produkce není. Jo? Pořád se vyrobí 10. Jo? Když přidám ještě 5. stroj, tak 5. stroj ten tam taky jenom stojí, jo? Protože ten pracovník prostě stíhá jenom ty 3, takže 4. tam stojí, 5. tam stojí, 6. by tam taky jenom stál v té výrobě, takže by se ta produkce nezměnila. Jo? Takže tady vlastně vidíme, že tadyhle v té části je skutečně ten mezní produkt kapitálu roven nule, protože ten mezní produkt kapitálu se vlastně počítá, jo, jak se vlastně změní celkový produkt, když se změní množství kapitálu. Jo, tak my vlastně jsme změnili množství kapitálu ze 3 kusů na 4 kusy, respektive ze 3 strojů na 4
stroje, to znamená o jedničku, jo, změna kapitálu je o jeden stroj ze 3 na 4, no ale produkce je pořád stejná. V Ačku je 10 a v Cčku je taky 10, protože je to na jedné izokvantě, že jo. Jo? To znamená, celkový produkt se změnil o 0, takže skutečně mezní produkt kapitálu je 0. Jo? Když se ho doplníme ještě dál, tak jsme potom ještě zvedli ze 4 strojů na 5 strojů, to znamená zase o jeden stroj, to znamená změna kapitálu, tadyhle dole je zase jednička. No a množství se změnilo o kolik, tady jsme vyráběli 10 a tady vyrábíme taky 10 kusů. Takže zase o 0. Jo? Celkový produkt šel o 0, takže zase 0. Jo? Takže vidíme, že tady odsaď dál je mezní produkt kapitálu roven 0. Jinak řečeno, jde vlastně o to, že tady je vlastně jakoby nelogický vyrábět, jo? Protože je prostě blbost vyrábět tady v těch bodech, kdy vlastně přidávám jenom kapitál, jo? A ty stroje mi tam prostě jenom stojí v té výrobě, jo? Tak je prostě nelogický tadyhle v té části vyrábět, jo? Tak by se vyrábět správně nemělo, jo? Tak a teď to uděláme to samé, jenom tadyhle z druhé strany. To znamená tady máme vlastně tu situaci, kdy je ten mezní produkt práce roven 0. Jo? To je úplně to samé jako tady. Jo? To znamená, máme jeden stroj a 4 pracovníky. Ty 4 pracovníci se prostě mačkají u toho jednoho stroje, jo? A vyrobějí 10 kusů. No tak teď vlastně, když jim jakoby přidám pátýho pracovníka, tak mám pořád, jo? Jak je to takhle rovný, tak mám pořád jenom ten jeden stroj. No a ten pátý pracovník už mi tam jenom stojí v té výrobě a nic nedělá, jo? Protože on nemá na jakém stroji pracovat, takže vůbec nic nevyrobí. To znamená, i tenhle ten bod, jo, zase leží na jedné izokvantě, takže zase v tomhle bodě se zase vyrobí 10 kusů. Jo? V tomhle bodě 4 pracovníci, jeden stroj se vyrobilo 10 kusů, přidám dalšího pracovníka a v tom se vyrobí taky 10 kusů. Jo? 5 pracovníků, jeden stroj. Protože ten další pracovník mi tam už jenom stojí, jo, v té výrobě a nic nedělá. Jo, protože nemá na čem, jo, nemá stroj. No tak přidám ještě 6. třeba, jo, a to je zase to samý. Jo, zase ten 6. tam prostě jenom stojí, nic nedělá, takže výroba je pořád 10 kusů, protože pořád mají k dispozici jenom ten jeden stroj. Jo? Takže to vlastně znamená, že jakoby 4 pracovníci, jo, budeme předpokládat, že prostě pracovali na tom jednom stroji, jo, nějak se tam vmáčkli u něho, jo, a vyrobili 10 kusů. Jo, a přidám dalšího pracovníka, ten už mi tam jenom stojí a nic nedělá, takže taky se vyrobí 10 kusů. Přidám dalšího pracovníka, ten taky nic nedělá, protože nemá stroj, tak taky se vyrobí 10 kusů. Jo? Tak, takže zase je nelogický tady v té části prostě vyrábět, jo? To je nesmysl vyrábět tady. Protože bychom jenom přidávali pracovníky a množství vyrobených výrobků by se nezměnilo. Jo? Takže vlastně ten mezní produkt práce, zase si to ukážeme, se vypočítá vlastně změna celkového produktu lomeno změna L. Jo, a zase my jsme změnili L ze 4 na 5, ze 4 na 5 pracovníků, to znamená o jednoho, takže změna L je o 1, jo, tyhle ty trojúhelníčky to je změna, jo, takže změna L je teď o 1, z bodu B tadyhle do bodu třeba E, řekněme, jo. No a produkt se změnil o kolik, tady vlastně vyrábíme 10 kusů a v tom bodě E taky 10 kusů, že jo, takže zase změna TP je o 0, jo, protože pořád vyrábíme 10 kusů. Takže vidíme, že mezní produkt práce je skutečně roven 0. Jo? A zase, když to ještě vlastně uděláme pro toho dalšího, tak zase přidáme dalšího pracovníka, to znamená změna L je zase o jednoho, z 5 na 6. A změna produktu je zase, tady v tom bodě jsme vyráběli 10 kusů a tady v tom bodě F taky 10 kusů. To znamená zase změna je o 0. Jo? Takže 0. Jo? Takže vidět, že v podstatě tady prostě nemá smysl vyrábět. Stejně jako nemělo smysl vyrábět tady, jo? Bylo by to prostě nelogický v těch bodech vyrábět. No a to znamená, že my teď těch křivek pochopitelně můžeme mít více. Jo? A vždycky budou mít takhle ty rovné části. Jo? Kde prostě, jo, od kterých dál už prostě nemá smysl vyrábět. Jo? Jo, tady vlastně zase to samý. Jo, a tak dále. Jo, a takhle jsme mohli pokračovat, to znamená, tady nemá smysl vyrábět, tady nemá smysl vyrábět, jo, protože jenom přidáváme prostě ten kapitál a objem vyrobený produkce se nemění, jo, a zároveň taky tady na té straně nemá smysl vyrábět, jo, tam, kde je to prostě takhle rovný, jo. A teď jde vlastně o to, že jediný, co my musíme udělat, je, že takhle spojíme tyhle ty body, jo, od kterých prostě už nemá smysl vyrábět, a tyhle ty body taky, jo, a znamená to,
Jo, že je takhle spojíme. Teď tyhle ty body takhle spojíme. Jo, a teď se to jakoby ještě takhle spojuje, jo, jakoby s počátkem, jo, to má tadyhle s tím bodem, jakoby. Tak. Jo, bude pochopitelné, ty křivky bychom zase mohli kreslit i tady, jo. Tady by zase nemělo smysl vyrábět, jo, a tak dále, jo. Nebo když to teda ještě, jo, to znamená, tady by to vlastně vypadalo tak, že tady by byla zase další křivka, tady by nemělo smysl vyrábět, tady by mělo smysl vyrábět, a tady zase ne, jo, a takhle bychom mohli pokračovat, jo. A tomuhle tomu prostoru, tomu se právě říká takzvaný ekonomický region, jo. Jinak řečeno, ten ekonomický region prostě obsahuje ty části těch izokvant, kde má smysl, jo, kde má smysl vyrábět, jo. Takže v tomhletom má smysl vyrábět, jo, jinak řečeno, je to prostě racionální tam vyrábět, jo. Jo, jinak řečeno, prostě je to jakoby logický tam vyrábět, jo. A to znamená, že tady prostě vyrábět nebylo logický, jo, v těch bodech, jo. Tam prostě vyrábět jako byl nesmysl, jo, jak jsme si ukazovali. Jo? Protože tam bychom jenom přidávali ten výrobní vstup, jo, protože třeba tu práci tadyhle, no a produkt by se nezměnil, tak je nesmysl tam prostě být v těch bodech, jo. Protože ty pracovníky pochopení, když je přidáváme, tak s nimi máme spojený náklady, že jo, musíme jim platit mzdy a podobně, jo. Stejně jako tadyhle kapitál, že jo, je nesmysl nakupovat kapitál, jo, nakupovat drahý stroje, když mi prostě nezmění množství vyráběné produkce, jo. Jo, to znamená, že v podstatě jakoby tady jsou skutečně ty části těch izokvant, kde jakoby má prostě smysl vyrábět, to znamená, je to racionální. A tady vyrábět, to by prostě nemělo smysl v těch částech, jo, to je neracionální. Jo? Takže to je právě ten ekonomický region, který ukazuje, že v tomhletom regionu, v této oblasti má smysl vyrábět. Jo? Je to prostě racionální, jo? V takové části vyrábět. Jo? Někde tady. Jo? A jak jsme si říkali, tady prostě nemá smysl vyrábět. Jo? V těch částech, těch modrých a těch zelených. Jo? Takže tohle je vlastně ten ekonomický region. Jenom tady ještě dodám, každá ta izokvanta, čím je teda vzdálenější od toho počátku, tak představuje vyšší množství. To znamená, tady bylo třeba Q10 kusů, tady bylo Q2, tahle další izokvanta to je 20 kusů a tahle izokvanta to je Q3, řekněme 30 kusů. Jo, tahle izokvanta je nižší, to znamená, to bude izokvanta Q0 a to musí být nižší, to znamená třeba 5 kusů. Jo, takže 5 kusů, 10 kusů, 20 kusů, 30 kusů. Jo, čím jsou ty izokvanty víc vzdálený tady od toho počátku, tak tím představují vyšší vyráběný produkt. Jo, 5, 10, 20, 30. Tak. Jo, ale pro nás je hlavně to, že tohle je prostě ten ekonomický region. Jo, tohle ta růžová část.